Když badatel Václav Scholz v roce 2014 vydal knihu o mlýnech na Klenici, byl její náklad ihned rozebrán. Autor tedy vydal dotisk, který byl rozšířen o mlýny větrné. Letos Václav Scholz vydal další knihu. Ta tentokrát mapuje historii mlýnů na Strenickém potoce. Já pocházím od Klenice, tak jsem první knížku napsal o mlýnech, který jsem znal. Když jsem knížku dokončil, tak jsem viděl, že to je hrozně zajímavé téma, že ty mlýny mizí a že by bylo dobře, aby se tady zachovaly pro jednak další pokolení a i pro stávající obyvatele, aby vůbec věděli, co se za těmi budovami skrývá nebo skrývalo dříve. Tak jsem napsal tuto knížku o mlýnech na Strenickém potoce. Je to práce hodně zajímavá, protože člověk postupně získává informace detailnější a detailnější o těch budovách, o těch mlýnech, o lidech, kteří tam dříve žili a pracovali. A je to nesmírně zajímavé, jak se ta mozaika dává dohromady a nakonec to vyplyne to, co už se nechá napsat. Strenický potok pramení jižně od obce Bezdědice. Jeho tok je dlouhý 20 kilometrů a teče převážně jihovýchodním směrem hlubokým a poměrně úzkým údolím. V Dolním Krnsku se pak zprava vlévá do Jizery. Podél toku Strenického potoka stávalo hned několik vodních mlýnů. K sepsání jejich historie bylo třeba vít do terénu i do badatelen. Hodně se získá v archivech, jednak v Praze ve Státním archivu, jednak tady v Boleslavském archivu. Zase musím říct, že všude mě byli docela nápomocný a pak ve vodní knize, to bylo na magistrátu v Boleslavi, kde jsem také našel pochopení a to, co tam měli, tak jsem k mlýnům všechno dostal k dispozici, mohl jsem si to fotografovat, přečíst doma, protože nenechá se to všechno přečíst v archivech. Kolikrát je to psané takovým písmem, že to musí člověk studovat, anebo jsem mi využil jednoho známého archiváře, který mi sečtením některých slov nebo některých věd pomohl. Kniha byla pokřtěna symbolicky právě v Krnsku, prodává se v Mladoboleslavském infocentru a v knihkupectvích na Mírovém náměstí a v obchodním centru Olympia. Bohumil Horáček, 1. Boleslavská.